je pro tebe, Lidro. A co to je? Aletiometr. Také se mu říká zlatý kompas. Na co to je? Říká pravdu. Je vám známo proroctví divoženek? Myslíte si, že ona je to dítě? Byla předurčena k velkému dobrodružství. Je to ještě dítě, nemůže pro ně být hrozbou. Sehraje velkou roli v tom, co přijde. Je to i vaše válka, ať už to víte nebo ne. Hledání magického prachu, který má moc spojit obyvatele blízkých i vzdálených světů. Cesta, jejíž smysl a cíl leží hluboko v lidské fantazii. Zlatý kompas. Megafilm příští sobotu na Nově.